No, já bych Vole, to další viděl dia. tak. Kamo! On mě zničil creeper diamanty. Unlucky. Teď ho nedostaneš, ty smrde, vole, zabiju tě, vole! Za sračku. WTF. Čo je za sračku? Kde jsi to našla? Nehyb na pozadí, niekde tu nižšie. Small Street Sunset. Čo je za sračku, ty kokot? Aha, ale len na tom toto je. Hneď vedľa, a nie. Tento posratý riadok, nie. Iba niektoré. Tyjo, tohle vypadá úžasně. Skoupím. Za to položku nemůžete zaměnit. Ja som vybíravý. Kocky. Ty kokot, to je pekné do piči, kocky. Ale Neříkej, je že to to není pekné. pekný. Ale je. A je. Jsem ho neslyšel. Pohode. On ma celkom tlačí roh do tej výsuvnej pičoviny. Nemáš být tučná. More, tam ma tlačí roh iba ty kokot stolu. More, dostaneš cez držku. Nepýtaj sa, prečo mám túto zbraň, dobre? Nepýtaj sa. Ja neviem, čo som klikala, keď som kupovala. To bol on. Bouchni tam ještě jednou, prosím. Mám A dost. co děláš, vole, Dimo? Obehrávám Pepu, vole. To víš, že Krása, osvajlános, vole. Kámo, jim to chodí. Drž. Pavlo, bez bonusu.